Ahoj tady Let's Playáci, vítáme vás u dnešního pokračování Little Nightmares. Proč mluvíš tak divně? Protože hraju! Nechci na ty schody. Nechci. Já se rozlídnu. Můžu skočit? Skoč. Ne, já se nechci objevit někde tam za těma dveřmama tam vlevo. Jen skoč. Je po nás. Jsme kaput. Tadam, tadam. Dobře, vylezeme si dveřmami znovu. Vidíte žádné dve... Jo, moment. Co se vlastně dělá myškou? Nic? Sbíráš věci. Jo. Tyhle, já si nemám vzpomínat, jak je grabuješ, grabuješ, ano. Uchytáváš věci. A to jsem přesně říct nechtěla, ale nevadí. Ty schody jsou velmi zajímavý. Fuj. Jdeme se podívat, co je tady. Můžeš se podívat kamkoliv jen chceš. Aha. Ještě kus doprava, ještě zkus to jednou dovnitř. Možná to je jenom okno, ale tak... Okno! Já se tam chci podívat. Ah! Tak to není jenom okno. Sebereme tě knihu krásná? Ne. Okej. Okay. Tak... Oh! Ty zatím nic nedělej, Takeri. Zatím nic nedělej. Gáty nic dělat ani nebudou. Vždyť byly úplně u tebe už v tom traileru. Tady je... Narnie? Vypadá to jako Narnie. Ale já se chci ještě podívat sem. Nezdržu, jenom se... Hustý. Zrovna jsem se chtěla zeptat, proč jsou všude ty hnusný skvrny divný. Nech toho! Sakra. No a krev to není, to bude ten dehet nějaký s těma pijavicema. Zapal to. Zapal to. Škrtícíma okamžitě pijavicema. To zapal. Okamžitě si to ulož. Co jsi říkala o pijavicích? Nic. A hodíme ho dolů. Jo, rozběř. Skoro. No nic, takže tady prostě nic nemůžem, tak jdem tady dolů. Jdeš do skříně a pak zkus chvíli stát na tý, co se stalo s tou destičkou, tyjo, nebo co udělala ta destička, možná otevřela dveře v té skříni. Nebo ne? Ale vypadá to, že je tam nějaký vchod, vidíš to? Já bych se rád tam jako... Že by to byly další dveřmami? Dneska natáčíme ve dne, že je blbě vidět ty tmavý místa. Zkusila pomoct na tu. Tak já půjdu ještě sem. Jo, aha! Jo, ty jsi naprosto geniální, já jsem si té destičky ani nevšim. Jsi si nevšim? Ne, vůbec. Jsi dobrá. Víš, no to je jedno. Jo, takhle, židle. Jo. Dačer. Dačer? Oh. Jakože. Víš, jak zatáhnu ty závěsy. Nenápadně. Taky má perfektní závěsy. Který fakt umí udělat dokonalou tmu. Bych viděl líp, že je tam nějaká destička totiž. A mě zajímá, co je nahoře na těch schodech, ale... Já si teď taky říkám, jestli tohle je cesta dál, tak na schodech bude nějaká ukládací a nebo sbírací. Nebo mám se tam jít podívat? Víš, kam chceš? A jdu tady očividnými dveřmami. Očividnou zkázou, cestou zkázy. Du. Ta stěna, vidíš, obrovské zavřené očko. A tlačítko. A krásně se to k tomu přibližuje, dobře. Jo, tady se podle mě podíváme a tady bude další dlaždička někde. Je, skřítek, nazdar. Jdeš pryč. Jo, zdrhnu ven. Aha. No, zmáčkem si tlačítko. Jsi půjde zmáčkem, můžu otevřít tady ty dveřmami? Ne. Hej. Musíš to chytnout. Říkej, že musím. Točit? To budu točit? Nebudu... Oh! Je pozorovatelná! To je kamera! K těm dětem! Tak to je hustý. Vypni to. Nech to ne. A půjdu to A můžeme vlíst až tam? Asi ne, co? Ne, to je fakt podle mě jenom kamera. Doufám. Je. Oh! Ono se to přepíná. Jak jsi to přepnul? Že jsem to znovu zmáčknul. Hele, kuchař. Spící kuchař. Kuchaříček.
hustý. Tyhle jsme někde viděli? Ne, ještě ne. A panenka. Z našeho snu. A opravdu živá, ta vlevo. Opravdu živá, ano. Proč jsem si vzpomněla na kruh? Fuj. Já jsem si spíš vzpomněl na cestu do fantazie, ale OK. Kruh je taky možnost. Já chci otevřít jeden si dveřmami. Tak jdeme nahoru. Proč tady je ta židle? Nevím. Jo, aby mohl ten pozorovač sedět? Asi. A ještě se mrkneme, co je tady zatím. Nic. Skřítek. Já jenom, jestli tam není nějaká dlaždička, víš, čirou náhodou. Běžím a jumpuju. Skoro jumpuju. OK, takže tohle... Tohle tady, jo, to jsem rozbil já, ty vole. Zdár. Jo, oni nás vedou. Možná. Hustý. Ale vůbec se mi nelíbí, kam mě vedou. Kamerový úhly jsou zajímavý, proč se to jenom tak dá hrozně z dálky, tyjo. Zapal prosím tě ten zapalovačej. Dobrý, je to z dálky. Je to z dálky. No, uvidíme, jestli toto otevřeme. Nope. Ne. Jdeme dál. Nebudu zdržovat. Mám tady krásné schodiska. Děkuji. Zajímavá loď, opravdu jo. Ježíš, tady ne, další voko na dveřích. A to je jenom dřevěný. Jo, jenom dřevěný, ale je to voko. Ale to už jsme viděli. Tak jumpnem si, holčičko, milovaná, moje, zlatá. Blbě si ovládáš. Oh, tohle znám z traileru. Jo, to je pravda, jo, ty, ta fotka nahoře je zajímavá. Docela se bojím. Zkus otevřít ten kufr, do kterého strčeli. Tady tenhle? Jo. No to si píš, že ho otevřu, ale spíš se bojím toho, hej. Čím to mám otevřít? No, šikou nahoru. Nejde to, tak to jde jenom posunout. Tak si to posuneme k těm skřínkám, po kterým budeme moc vylézt. Jo. A tady mám ještě jeden kufříček. Ale počkej, po těle můžeme vylézt rovnou, možno. Uvidíme. No, měl bych spíš vylézt na ten záchod, na to umyvadlo a... Nebo ne, jdem to tam šoupnout. A nic právě. To byl nedomyšlený nápad. Ne, ale je moc nízko pořád. Není. Levitujem. A tak je. Tak máš pravdu. Mm-hmm. Tak jako sem? Mhm. Nebo rovnou sem? Ježi, zkusíš, co chceš? Já přemýšlím, víš? Nahlas, přemýšlím nahlas. Aha. No, tak tam jumpnem. Teda chytíme se snad. Mně to fakt nejde, to ovládání, pane bože. Už se do toho dostávám. Oh, klíč. Oh. Kaloty. Já myslel, že je to oběšenec. No nic. No, co teď? Ham. Teď se zabiju, když skočím dolů. Já jsem to měla vidět jenom. Nevím. Jo, zabijem se. Ham, no. Zajímavé. Je, ona tam sedí v tom růžku. Miláček náš. Vstávej, lásko. Podívej se ještě úplně na kraj té místnosti, ne? Možná jsme tam ještě nedošli. No, to se podívám. Aha. Takže tady je tajný dveře, vidíš ty stopy skrytá, na podlaze? Ano, skrytá stěna. Takže tady budu potřebovat ten kufr. Aha. Ale k čemu mi jsou tím pádem ty skřínky, no, abych to viděl? Bychom viděli ten klíč možná, že se na ně máme dostat jinudy, že jo? Aha, chápu. Obvious house úplně vlevo, tak obvious nevyšli. Obvious house. Tak pojď. To je těžký. Ale na to, jak je vlastně prtěvá, je neuvěřitelně silná. Vidíš, co to táhne za kufr probovatý? No, pravda. Pravda pravdoucí, protože ty její ručičky nevypadají moc silně. Kde post? Jasně. Počkej. Někdo jde. To je možná jenom to. Já myslím, že si budeme muset přetáhnout ten kufr. Oh. Někdo jde. Pomoc. To možná jenom jo, to musím držet, jo. No, ještě? Aha, geniální.
Tak a teď jako na tuhle skřínku a se ještě podívám úplně nahoru. Vylezeš tam, ty jsi ale šikovná. Jo, no, přeskočíme vlevo, pak skočíme dolů, bla bla bla. Ty jsi ale šikovná, ty jsi holčička. Taková šikovná holčička. A vrý, šikulka. No, a pojď, a snaž se neudělat hlub těma lahvema. Myslím, že to udělá. Ne, já jsem je přeskočil. A co s tím klíčem teď, Neko? Schoď se ho na podlahu. Drop it down! Že tam ještě úplně vpravo ještě ta... Je, hele, on má vpravo, má ano. Obrázek těch skřípků. Těch skřípků, přesně. A tady byl taky nějaký jako tajný vchodíček, co si... Tady zatlačím podle mě jenom. Aha. Tady, to jsou takové dveř, mám je zase. A ten klíč budeme potřeba uzdál, nebo něco takového. A hrozně skřípou, a to se mi vůbec nelíbí. Jdu si pro ten klíč. Jdu si pro ten klíč. I když nevím, jestli mi k něčemu je, tak si pro něj jdu. Určitě je. Tak je fakt obrovský na ní, ty. Ale může s ním běhat. A to je vtipný. To je hodně vtipný. Můžeš s ním skákat? Ne, ty ho můžeš jenom hodit. A tady ho potřebujem. Fakt se s tím musím naučit. Jako obdivu, že jsi to zvládla takhle jako... Ještě, že je tak nízko ten zámek, jako. No to jo, no to jo. A tam oni se všichni plazejí níz. Aha, jo, by co? Ty budeš vydávat hluk a... Jen pokračuj. To se mi vůbec nelíbí. Nevydávej žádný hluk. Nestrčím do tebe, ani náhodou. Ale stejně nějak budu potřebovat k tomu tlačítku, takže... Po tobě tu opici asi hodím po tom tlačítku, nebo nevím. No, prozkoumáme to tady. Mm-hmm. Tady je hovno. Musí někoho přimět, aby nám to otevřel možná. No tak přilákáme někoho opicí. Mm-hmm. Tak pojď. Ja. A, tak ne. Ona je jenom chytrá holčička. Co to děje? Jo, vítáh! Ty drž hubu opice. Já si tě vezmu sebou. Neberí sebou, proba přilákej. Případně, o, přímo k tobě, k sobě. Ty boty všude, budu jí potřebovat, mám tady tlačítko. Oh. Na výtah. Opice, nesnášel jsem tě, najednou tě miluju. A ne klasické také Ryho dilema. Dobrá holčička, ty. Proč jdeme dolů, to se mi vůbec nelíbí. Oh. Já se možná nenápadně tady... Tady jako... My jsme jiná opica ve žlutý pláštěnce, jo? Já si myslím, že se budeme potřebovat schovat, protože přijedeme rovnou někam do kuchyně nebo kamkoliv. Víme, víme, au! Uno momento, señoras y señores. Ano. Buenas tardes, buenas noches. Tady to si chci otevřít, víš? Nejde? Aby tě do toho mohli snáze zavřít? Krisa! Panika, panika, jsem někde v tom... Máme hlad. Že máme hlad, viď? Jo. Kurva. Vím, že taky byla pana, ale možná budem... Ne, tam nejdu ani náhodou. To ne, tam musíš jít, zase tak rychle neběháme. Čau, Krisi. Mám běžet? Abych neumřel hlady? Možná. Tak ale, holčičko, prosím. Vím, že máš hlad, ale hejbej se. Musíš pamatovat. Hele, hele, Lucerna. Jsem vůbec neviděl, dneska jsem extrémně slepej. Dobrý tím dnem. Kiru mi hrá hororovky jenom v noci. Nech toho s tou samou. Nechám, já tě chci vidět. Jo, vím, že... miláčku, pokračuj. Ne, ještě neumírej. Ještě neumírej. No se stihnout někam zatím. No ale kam? Tady mrtvá krysa, to ní mám jako sníst. Maso, ne, běž. To bude... Běž. Běž, aby nebylo otrávený. Já už nemůžu chodit rychlejc, já už nemůžu chodit to na zavřou, to si píš. Ale máme počkej, hlad. Počkej, počkej, tichu. A budem zavřený. A ten soundtrack, nebo jak to říct, ten byl výtečný.
Some Children in the Box. Já jsem to chtěli hrát po kapitolách, ale vzhledem k tomu, že máme 15 minut, zahraj si ještě další? Zahraju si další kapitolu, jestli to byla kapitola. Myslím, že jo. Vtávej, potřebujeme se odsaď dostat. A to poměrně rychle. Jsme jediný, kdy jsme tady byli. Hezký. Jo, šikovná holčička. To mě napadlo jako první. Rád bych si to tady někde, ale ono se mi to vlastně uložilo, takže nic. Mm-hmm. Ten mob zkusit, tam. Zkus otevřít tomu druhému. Myslíš si, že když to je ze spod, že to otevřu? Myslím, že to se celé určitě nepůjde, ale... Au, my tě posuneme tady pod to děcko. Miláčku, promiň, my jako s tebou neradi takhle vyjebáváme, ale musíme. Si otevřít tam ty dveř, mami. Tak. Okay. Vidím jedno, vzadu jsou další dvě. Ale víš, co si myslím? Mm-mm. Že to budeme všechno my. Nevím, proč si to myslím, ale budeme to všechno podle mě my. Hm. Víš jak, jako klony nebo tak něco. Já tam ještě chvilku budu viset. Dobře. Žudíka. A ty úplně... Jak ona se slajdne, prosím tě? Normálně běžíš a... Máš cutrolo, no, jako v proskočení. Okay, to jsem zvědavý, jak to zvládnu, ale já se rozhoupu. Šikuka. Já se rozhoupu. Proč bych běžel, když se můžu rozhoupat? No jo. Už jsme pochopili, děkujem. Jak já tak kouká jenom. Pup. To bylo very close. No, nevadí. Už jsem si myslela, že jí to jebne po té hlavě, tyjo. Tak tady vůbec nic nevidí, ale myslím si, že budeme šplhat tady potom. Nebudem. Že jsi se nepodíval do toho... Já se rozlídnu. ...protilehlýho rohu momentálně. Můžeš šplhat po těch dveřích? Jo, tak to si myslím, že budu moc, no. No jo. Geniální, naprosto geniální. Šikovná holčička. Ta svíčka se mi vůbec nelíbí a ta vana se mi taky vůbec nelíbí. Mně se nelíbí ta gilotina tam, tyjo. Ale zkus zapálit tu svíčku. Jo, ček... Ta gilotina se mi fakt nelíbí. Tak si do vany. Že se to s tebou zřítí, prosím tě, neslyšíš ty brzající ty? Tak, miláčku, kraučneme se a vypadneme odsaď. Prosím. to možná nebyl tak dobrý nápad. Samozřejmě, že byl. Aha, jasný. Ne, už jsem zjistil, že jakmile jsme v místnosti a nic v ní není, tak tam nikdo jakoby není, ale když jsme v místnosti a něco, je tam něco velmi... Možná se mýlím. A je tam něco velmi co? Aha. Tak nic, mýlím se, je mi to líto, mýlil jsem se vážení, i když jsme v místnosti a nic tam není, může tam záhy něco být. Jo. Pokračuj, stejně kolem něj musíme projít. Já vím, ale já chci na... Holko, no, co chceš? Já chci nahoru a nahoru přeskočit na tu bednu a nějak se tam dostat, víš, ale nevím jak. To musíš spodem normálně. Nepůjdu spodem. Dobře, zkoušej, co potřebuješ. OK, beru zpátky. No ale ona tam stejně nevyšplhá, takže jdeme kolem ní, máš pravdu. Ale nikdy mě nenapadlo, že přeskočit kvůli vzdálenost, takže ne. Moc. Myslím, že to nemusíš držet, nebo musíš? On je balí a peče? Ne, nemusíš je držet. On ty děti balí a peče? Musím. Jo? A ty ruce obrovsky dlouhý. Kamáš? Fuj, to si děláš prdel. Hezký. Vypadá to mrtvý. Jak se kolem něj mám, prosím tě, dostat? Ještě mi řekni, že pod tím stolem a ze šílem. Zkus to normálně za jeho zády, když se věnuje tady tomu. Co nám udělá, když nás chytí? Zabije nás. Právě to zjistíme. Zabije nás. Jo, on nás nevidí, on nás čichá. Asi, že jo? To vypadá... On nás nevidí, on nás čichá. Musíme nebo vymyslet... slyší, nebo prostě slyší, takže musíme ne, opravdu... Ne, on udělal... A jí začalo tlout srdce. Musíme zjistit, jak se odsaď dostat, aniž bychom šli okolo něj. Okay. Musíme okolo něj. Moment, třeba to není tak jistý. Ne.
Třeba musíme po těch římsách nějak se dostat nahoru? To myslím, že ještě ne. Co když se tady chytí? Ne, nechytí. Za to se nechytí, on se chytí jenom za okraje a pak za ty klace jako mřížovaný. Ne, počkej, já si počkám, až si vezme další dítko. Ty vole, ty ruce! Jsou hustý, no. Hustý? Jsou nechutný. Jako pověstně ten hák? Fuj. Že nás čichá a možná trochu i slyš. Zkusí. Jo, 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 čichá. Běž. Teď utíkej tím. Já se snažím. Aha. Já to, ono to moc nešlo, ona jaký tluče srdce, tak je taková nějaká zpomalená. Pardon, dneska ji zabiju asi hodněkrát. To nevadí, já se minule zasekla na těm skákání. Jo, on vlastně jde doleva, my máme šanci běžet, ale já jsem se kraučnul, aby jako nás neslyšel. Počkej. Mám běžet jako normálně? Zkus to, nevím. Jo. Tam asi ne, co? Jo, to je cesta, tady je kraučovací cesta dole vpravo. Aha. Tady to je cesta, která nás zavede akorát do smrti, takže to je jeho speech na děti. Na mrtvý na děti. Na mrtvý děti. Prostě vás se na to musím napít. Hra plná mrtvých dětí. Dobrý nápad. Tak miláčku, běžíme, jo? Prosím tě, já si musím vyzkoušet ten slide, takže rozběhnu se. A zmáčknu to tady L. Super, a Maška to teda debilní, ale nevadí. Trošku jo, no. Whee! Nech nás být, nech nás žít. Serem na tebe. Oh! Těsně, jo, dobrý. Ale hele. Cípni, zmrde. Se nepodívá pořádně, ale... Ne, nestrčí tam ani tu ruku, to mě docela mrzí, ale nevadí. Všimla se... Že on má nožičky a když nás pronásledoval, tak to vypadalo, že ne? Ne, oni je mají, ale mají hrozně malinký, takový zakrslý. Hm. Tady se vezmem páku. Ještě se podívám tady po místnosti. Jo, je to tam, díky. Tady jsou nějaký boty, tady, o, tady něco leží. Nebo se mi to zdá? Bota. OK, není tady třeba lucerna někde, prosím? Nevidím ji. Ježíš, mini bota. Někde nahoře lucerna? Ní, pračujem. OK, já vím, že zdržuju trochu, ale víš, jak jsem vyděšený, musím se trošku jako zrehabilitovat psychicky. Chápu. Opravdu chápu. Jo, a tohle točení taky bylo zajímavý, viď? Mhm, musím si přepínat ty šipečky. Proč? Víš, že to bylo děsivý? Čemu se jako směješ? Čemu si myslíš, že se směješ? Já? Vůbec ničemu. Jestli chceš, já tě tady nechám a můžeš hrát dál. Bude v pohodě, pokračuj kapitolky, dohodli jsme se, jak se nevymlouvejme. Pusy na everywhere. Jojo, ou. Ještě mi řekni, že tam strčí tu ruku. Ne. Lucerna. Já se rozlídnu, protože je to očividná lucerna. Okay. No, hra mě velmi baví, zároveň velmi děsí. Hra plná mrtvých dětí, ty krás. A zároveň je velmi zajímavě ovládatelná a všude jsou tady botičky. Tohle film nikdy nebude. No, z toho film fakt nikdy nebude. Jedině, že by to udělali... Jedině, že by to udělali jako dospělí, by tady by jako putoval a děti ho vraždili, jedině tak. My se budeme trfat těma botama do toho kýble? To je jako vážně? Večer je to ty kráso. I don't like it here. Dobře, tak tohle se mi vůbec nelíbí. Chápu, musím po kufrech. OK, kde je ta příšera teď? Nevím. Skoč směrem k dalšímu kufru a...
Sorry, jsem vyděšenej. Nesnažím, když nevidím, co mě žere. Já celý život vím, že mě něco žere a nevidím, co to je, takže... Tak, moment. Rozběžek, jumpíček. Ono mi to stejně k ničemu není, ale nevadí. Držet a držet čipku nahoru, viď? Mhm. Co bryš? Tak, pokus číslo 4 přes první kufr jsem se dostal. Pokus číslo 668 k druhému kufru. No a jako, co mám dělat teď? To je trochu daleko. To nemyslíte vážně. Když zapalíme zapalovač, vidíme něco? Ne, vidíme sebe. Paralyze. Vidíme sebe a židli. A bednu tady? Asi. No, ale ne. Nemůžeme si nic z toho vzít, že jo? Ta židle je taky moc velká, abychom si ji hodili někam. Cool! To není vůbec cool. Stihneme, koukej. To je šikulka. To je sice hezký, ale já nejsem šikulka. A vlastně já ji ovládám, takže jsem šikulka. Mhm. Další mrtvý krysy? Spousta mrtvých krys. Okay. Proč ne? I don't like the sound of that. Ty vole, teď jsem se taky lekla. Tak teď jsem se fakt lekla taky, ty. Jo, zdrhačka a slajdovačka a asi i přeskakovačka bude. Vážení, držte mi palce, protože doufám, že to za ním zavře, nebo já umřu. A umřít nechci, co mám dělat teď? Hodit po něm něco, ale co? Nic, tak on nejde už. To je výtah a já nemám botu, já nemám, jde za mnou. Dobře, dej za tebou. Jde za mnou. Nehýbej se. Nehýbej se. Jo. Já se musím schovat. Aha. Jemu totiž došly síly. Ne, došla mi stamina. Tomu příšerákovi došla stamina. Fuj, ten je ale nechutnej, nešahy do té bedny, hlavně nešahy do té bedny. Pardon za ten dnešní řev, ale... A skřítek. Běž se skřítkem. Tam běž, skříci. Skříci. Já tu nejsem. Dobrý, jdem. Kam? No za ním. Ne. A za skřítky. Ne, já si tady vezmu, měl jsem se přepadne. Krása, ale to jsem taky docela lekla. Nemůžu vyjet tím výtahem někam jinam? Ne. Nemáš. Teď už určitě ne. Po něm co hodit. A. No. Ne, tady, ta, už odjel, tady to ne? Se nenápadně třese. Víš, jako... Aha. Okej. Okay. Jo, musíš tam naházet ty kostičky. Ne, já tam můžu spadnout. Nemůžeš. Ty jsi jistá. Vždyť jsi tam nespad. A, tak sorry, omlouvám se. Nestál jsem totiž na konci, já jsem zdrhnul. Aha, tak se ti omlouvám. Nevím, proč podpaluju tady pod kroví, ale to nevadí. Teda, sklep. Ale jediná cesta asi není, takže jumpíkuj. Je, teď uvidíme něco velmi krásného, podle mě. To byly děti? Ne. Doufám. Myslím, že ne. A teď jen bezpečí. No, až po nás bude šahat ručičkou, tak... Teď jsou tu děti. Hodně jich. Nemám tě rád, jdu dál. Nesnáším tě, počkám, až půjdeš dál, já půjdu tady dál, jo? Aha. Jo, aha, tak nepůjdu. Není tady lucerna? Oh, soška. Ty jo, to je dobře schovaná. Hodí, ale miláčku, tady musíš hodit někam. Máme to uložený. To mě trošku uklidnilo. Fuj, tady je hodně všeho. Brak dřevěný spíš. No ale kam mám jít? Můžeš vylíst tam, jak je to světlo na bednu a skočit někam nahoru? V podstatě jak byla ta složka? Jo, tady na tu a pak na tu další, jakoby... Tak pokusím se. Jde to? Nejde to. Ne. Tak nad tím není otvor. A co takhle sem někam, ne? Možná jsme se měli podívat a teď jít nějakým způsobem zpátky nahoru. Já za ním prostě nejdu, za ním jdeš příště ty.
Se bojím. Teď se fakt bojím. Tady nic. Průlez. Myslíš? Není to páka? Ne, to je světlo? To je světlo v tom v těch prknech nahoře. No, no jasně, že jo. To jako bylo uvolněný, no nevím. Ale dostal jsem se přes kufry, jak si myslím, že se dostanu přes všechno. Ty držubu opice. Ha! Ještě nechci aktivovat. Možná, on nás cítí, on nás neslyší. Mně napadlo sem hodit tu opici, aby já tady můžu vyšplhat. Jo, jasný, no. Tam to se mi vůbec nelíbí. Možná. Tam, jak teď odchází. Já mně se spíš nelíbí, že tady můžu vyšplhat, víš. Jo, no, bacha na opici nebo přijde. Co to tam je vzadu? Moment, to mě vůbec nezajímá. Vlevo vzadu od opice. Další opice. Jo? Jo, ale on jde zpátky, takže já se schovám ještě tady. Ne. Já se schovám, až půjde, tak se schovám. Mezi dětma. Mezi, ne, mezi to dřevo tady v tom průlezu. No jasně, a potom mezi dětma. A pak asi mezi dětma, Super. Tak viděla. Tak už jdeš, nebo co? Pohni s toho opicí. Pohni s toho opicí. Ne, počkej, už jde. Vydrž, vyčkej. Vyčkej. Jo, máš pravdu. Teď se krouční, lásko. Nemůžu stát mezi dětma. Jak bych ho potom odlákal? On by odešel zas dopryč. Ty hajzle, jeden rukatej. Vínka? Nevidíš nás. No, to nás uvidíš, když vylezu, chápu. On nevidí nic. Teda cítí, dobře. Ale jako když se k němu přiblížím, tak nás ucítí, až nás honit, takže... Nechtěl jsem vylézt rovnou k němu, víš? To mi připadalo hloupé. Hoď tu opici znova, ale neutíkej. Snupá taky. Já se bojím, že začne hrát. Jezdí, nedivý. Jako běž, ale neutíkej. Jde po tom zvuku, máš pravdu. Další možná. Aha, aha. Proto jsou tam ty tři opice, jo. Ty vole, já vím, že nás škrtí, že to děláš hrozně rád, ale bys mohl přestat. Ještě to. Jo, no. Připomnělo mi to insight naší panenku ve vodě, je hodnou? Ne. Tohle je možná horší. Tohle je pro mě možná stokrát horší. Co to sakra bylo? Co to kurva bylo? A tady jsem přestal hrát. Zuber, ve. Sorry, víme, že se smějeme vlastním videům, je to trochu trapný, ale... Tak, holka napětí. Cože? Uložilo se to. Ne! Chceš to zkusit ty? Jo. Tobě to jde líp. No to pochybuju, ale... Já už jsem se s ním natrápil dost, si myslím. Už asi 10krát, takže jo. Pozor na nohy, prosím tě. Pohodě. Počkej, tak ty se zopakovat, já kurně. Že mi nenapadá, kam ho jako odlákat, jo. Možná fakt úplně sem na konec té místnosti, jako třeba... Jo, ty vole! Dobře, to bylo rychlý. Viděla jsi ten hnusný pohyb tou rukou? Jak sáhnul dozadu, jo. Uvidíme ještě jednou, ještě. Jsi prostě dobrá, to mi tohle prostě jde, ty vole, jak to děláš? Nejsem, tak. Kušuj. Jsi tady počkám, až odejdeš, jo? Podpornej, doufám, že si v životě nesundá tu pásku. Aby nás ještě i viděl. To taky trochu doufám, no, jo. Doufám, že zjistíme, že proč mají vydloubaný oči, nebo proč mají ty pásky. Teď už tě cítil, to je zajímavý. A je docela rychlej.
když chce těma pěti nožičkama. A teď to podle mě stíhneš šplhat. A běž. To dáš. Jedem! Jedem! Holčičko, mákej! Kurva! Mákej! Nebo má trošenou Jo, takže to chce s klidem a s rozmyslem. Pak chytí tě. Fujky! To schoď tu bednu. Ne, já chci jde do dveří. Jde do dveří. Tak chci jenom prolíst, sorry. Jde dál za náma. Historicky první díl, kdy jsme se vystřídali a Loty to dohraje. Co? Nic. Bacha, spadneš. No vím, ty jsi mě střílal v daják několikrát, takže... Řekl bych, že je to úplně výhra. Proč tady jsme? Jo, aha, dobrý. Pojď. Pohodě. No, tohle už se mi nelíbí. Vyhlez, vypadni, děkuju, hodnej, tak. Viděla jsi to? My ho bude muset zabít tady? Nabodnout na něco? Kéžby. Máme to otevřít jen tak? Vypadá, že jo. Vypadá to, že jo. Běž. Utíkej dál. Že jsem nechtěla utíkat. Koukni se doprava. Je tam, ano. Zkus se nehejbat. Kurva. Hele, všímáš si, že takhle v žádný hře nebyl dlouho takhle jako nepřítel, tak, nebo jak se jim říká, bosák v podstatě, takhle dlouho jako? Mm-hmm. To jsem ještě nezažil. Jako hororovce, plošinovce. No. Co jenom hodiny prostě a nic, okej. Okay. Co je kurva? Tady je židlička. Ta podpírá tu skřínku. Jo, nejde nám to. Co děláme, když prostě zůstaneme tady schovaný? Co říkáš, děvče naše? Že přijdeš k nám možná, nevím. Myslím si, že ne. Ale můžeme to zkusit. Jo, přijde. Tak vypadně někam úplně do prdele, já jdu tady, já co už mě nejsem vidět. Huj, to je zajímavé. Nejsem. Hele, jak se to naklání, to je hustý. To ten pohled si udělala ty? Jo. Jeho trápí ty hodiny. Jeho serou ty hodiny. Jde k nám. Jo, a teď bych běžel. Zkus stát. A nehejbat se. Počkej. Tak. Dokud jeho nezase nese na sedou tu hodinu. Ty vole, ne. Ne, botu, kurva fixa. Nejmej se. Je dost daleko, ale... No musíme počkat na to, až ho zase rozeserou ty hodiny, no. Ale to bude ofox teda. Děď, holčičko. No počkám, až si přijde sem. To dělá... Rozeserou ho druhý hodiny. Dře dlouho? Běž. Ježišmarja, ztratila šipky do prdele. Se nemohla trefit na busu a dot. On nás tady bude honit mezi těma hodinama? Já jsem se nemohla trefit na busu a dot. A tady nás bude honit a rozumíš, bude šmátrat rukama po těch zdech a schazovat ty hodiny. Jo, to je pravda, a ty děti na nás. A ty vole. Děti na nás, ano. Děti na nás, jo, no. Dloby na tebe, děti na nás. Kriste, pane, to zase hláška. Tak už kráčíme, jo, jasně, pohodě, dobrý, se tady se bereme vodičku, pane. No. Jo, můžeš, dobrý, hustý. Dobrý, děkujeme, bude, dobrý, děkujem. Matračka. Utíkej. Ty, ale jsem moc blízko. Ne, zdrhej, to stíhneš. Ne, nestíhnu. Stíhneš, on tě nečapne. A zdrhej. Jo,
Uloženo! Ty vole, budem zdrát do kopce, no to je výborný. Uloženo! Co teď? Aha. Nechceš mu zaslepit ty dveře těma knížkama aspoň na minutku? Jestli to půjde? Aha, ne, tak nic, budem šplhat. Ty kurva další konec kapitoly. Ej, ale ty knížky se nemocnými, já chci taky knihy. Oh, trpaslík. Kudy, kudy? Dobře, dozadu, díky. Tam. No, tady je to pení, to není tlačítko, aha. To jsem si říkala. Já si chvilku myslel, že je to tlačítko a ono to je topení. Můžeme třeba shodit knihy, když na ně nemůžeme vyšpovat? Možná bych zkusil zhasnout ten zapalovač. Můžeš vyšplhat tady odsaď. Ha, super. Šplháme, šplha. To se mi vůbec nelíbí. Proč jim na stopě visí piano? Protože jim na stopě visí i kalhoty. Ty budeš přeskakovat na ty knihy. No to ne. No to doufám ne. No to ne. A kam potom jako? To musíme vyhlídnout kam potom. Okay, dobře, myslím, že nám to po těch kapitolách tak úplně nevychází. Zkus jumpnout tady na knihovnu napravo. Jo, dobrý, a teď play dál, tady po knihovně. Ne. No, do prdele. Myslel jsem, že jsme vysoko a naštěstí ještě nejsme. Otevřeš ty dvířka, kdyby tam něco bylo. To nejde, jsou zahrazený tím stolem, že jo? Aha. No a tady budem jumpovat jako na to, jo? Jo, nebudem naštěstí. Na pijánku? Zapal si tady svíčinku, prosím. Na pijánku a budem hrát? To bude nádhera. Zkus skočit až nahoru. No. Takovej slajdík. To byl hustý. Okay. Jo, takže jsme se svezli výtahem dolů a teď poputujeme zase... Do prdele, kde se tady bere? Ještě kousek. Jo, prostě mám jít za ním. Hodnej, vidím další páku. Taky vidím další páku. Aráko, nevidím otvor páku, na páku, vidím... ano, otvor na páku, ano. Ale to je ten klavír, nebo to piano. Uh-huh. Budem posouvat a myslím si, že jde zpátky. Jo, to se mi taky zdá a vůbec se mi to již dopryč, kurňa. Kde je ta páka, abych ho tam chtěl zavřít, nebo něco. Ha, nic nevidím. Bacha, kontroluj si, jestli nejde zpět. Kontroluju, hele, tady. Jo, on si čte knížky, aha. Jo, ona ta páka bude u něj. Určitě. Skvělý. Ach jo. Ale... Jako... Já se bojím, tady. Šplej nahoru. Tam bude páka. Ježíš, tady je v opice. Tam a nahoře je svíčka. Tyve, to je hustý, to je hustý. Schoď na něj ty kostky. Možná nechceš. Úplně nechce, no. Nebudeš plhat za náma, že ne? Na odvedení pozornosti. Jo. No, asi si to uložíme. Asi, a bude pokračovat taky zase. Ne, počkej, jsem nařadný. Ne, vůbec. Tak. Milí naši švarní vratníci. Tady u našeho milého, chapadlového, rukatého kamaráda jsme si to právě uložili a uvidíme, co bude příště. Kolik nás uchopí a sežere. Mm-hmm. Tak nějak, no. Mějte se krásně, jestli se sám líbili, dejte nám má like, odběr. Moc nás to potěší. Pozbudí tady u toho kreténa skurvenýho, dlouhorukýho a mějte se krásně, těšíme se příště. Ahoj! A tu knihovnu si taky. Čau!